to je pro mě čest být Audrey Hepburn chvíli, maličko. Je krásná, moc jsem ji obdivovala, milovala jsem její křehkost. Jemnost, její krásné velké oči. Ty velké oči nemám, já mám úplně jiný tvar očí, takže to je samozřejmě obtížný se do toho úplně dostat. Nicméně pro tu věc, o kterou nám jde, tak to myslím, že takhle snad na tu kameru fungovat bude. A ta elegance a ta doba, a ta jistá ženskost a jemnost je mi velmi mé duši blízké, takže je mi ctí a jdem na to. No ty vole, vy se tady fotíte a my nesíháme. Pojďte, jdeme. Tak já si myslím, že v mých proměnách je samozřejmě blížší ta Audrey typově. Já si myslím, že je typově vůbec nejsem Marilyn Monroe, ale jinak ani ty blonděté vlasy, ani asi ten způsob není mě úplně nejbližší. O to víc mi to samozřejmě baví a připadá mi to o to zábavnější a roztomilejší jako pro herečku to na vteřinu mít, protože já si opravdu asi blondětou nikdy nedal. A myslím, že jako pozornost možná jsem větší udělala tady jako Audrey, protože to prostě je blížší textura než ta Marilyn, ale to roztomilí.